Dobrý den, vítejte na Živě.cz. Dneska se podíváme na tuto zajímavou krabičku. Je to celý kompletní počítač v takovémto kompaktním balení a spadá tedy do kategorie nettopů. Vyrábí ho Shuttle, má velice obdivuhodné označení XS3510M, a to ve verzi se systémem, a XS35GT-804 ve verzi bez operačního systému. Ta je k dostání i u nás, a to za cenu nějakých 11,5 tisíce korun, což rozhodně není málo. Za co se tady připlácí, to je unikátní řešení, kde máme kompletně to chlazení řešeno pasivně. To znamená, že tento počítač nemá v sobě žádný větráček, který by nějak rušil při práci, nebo pokud tento počítač využijete jako HTPC u televize, tak vás nebude rušit. My se teďka na něj podíváme podrobněji a zjistíme, jestli se ta vyšší investice vyplatí. Tento počítač Shuttle má skutečně osobitý design. Jak vidíte, ty díry na těch krytech vypadají opravdu zajímavě, jsou ukryté ještě vnitřní kovovou mřížkou. Ne každému se to může zalíbit, ale myslím, že to opravdu vypadá zajímavě. Samozřejmě vzduch stoupá ze spodu nahoru, proto tady nahoře už je jenom ta mřížka kovová a ze spodu také nechybí nasávání vzduchu. Tady ten stojánek je celkem stabilní, počítač se na něm nějak zvlášť nehýbe a celkem pevně drží. Pokud by vám nevyhovoval nebo jste chtěli ten počítač skrýt, je možné ho připevnit i na držák ze zadu monitoru či televize. Ten držák ovšem je příplatkový, ten není v balení. Pojďme se podívat, co na počítači najdeme. Ze zadu je to nabídka portů, 4 USBčka, síťovka, audio konektory, zámek dokonce. A tady máme VGA výstup na monitor a HDMI. Toto je přístup na napájení. Zepředu tam máme ještě páté USBčko, DVD vypalovačku, čtečku karet a tlačítko pro zapnutí či uspání počítače. My ale pochopitelně nezůstaneme jenom u takového povrchového popisu a podíváme se dovnitř. Kryty počítače zde doslova drží na jednom šroubku, který my nyní odšroubujeme. Takže záhy můžeme velice snadno kryty sejmout. Jak z jedné strany, tak z druhé strany. Co najdeme uvnitř? Pochopitelně obrovské pasivní chladiče. Tady nemohou chybět, protože jinak bychom ten počítač pasivně neuchladili. Jinak, co vidíte na první pohled, 2,5 disk, v tomto případě 500 a tedy mechanická. Kdybychom tady měli SSD, tak máme absolutně tichý počítač, ale zase ještě o něco dražší. Cena není malá, ale když si uvědomíme, že tady pod chladičem je dvoujádrový Intel Atom 1.6, ta nová D510, tak ta už dá nějaký zajímavý výkon. K tomu je tam Nvidia Ion 2 512 MB DDR3, s tím spolupracuje, takže není to úplně k zahození. Myslím si, že i ta náročnější kancelářská či multimediální práce s tím počítačem půjde. Na hry to ale pochopitelně není. Paměť je v tomto případě 2 GB, můžete vyjmout a nahradit jiným modulem. Dva moduly se sem bohužel nevejdou. Tady ze zadu vidíte plnohodnotnou mechaniku s výsuvnými dvířky. Kdybychom pátrali v útrobách, někde tam najdeme také Wi-Fi modul, protože tady je zabudovaná bezdrátová síť. Na závěr ještě zhodnocení výkonu. Počítač jsem připojil k tomuto monitoru s Full HD rozlišením a pustil jsem do něj video v plném rozlišení v H264. Jak vidíte, tak přehrává se naprosto plynule a bez problémů, takže tento počítač jako HTPC k Full HD televizi určitě obstojí. Při delším přehrávání se samozřejmě začne trošičku zahřívat, to teplo z něj začne takhle sálat a stoupat směrem vzhůru, nicméně není to nic dramatického, rozhodně není ten počítač nějak žhavý na dotek nebo tak něco. Co se hodně sleduje u této kategorie počítačů, je také spotřeba. Výrobce tady udává spotřebu při běžném použití 20 W, maximálně však 29 W. A
Odpovídá tomu i tento maličký napájecí adaptér. Zdroj tady není uvnitř, je tady vyvedený na kabelu, ale jak vidíte, i ten adaptér nasvědčuje tomu, že je to opravdu velice šetrný počítač, co se týče spotřeby energie. Používat ho můžete třeba s Windows Media Centrem, nebo pokud potřebujete počítač na kancelářskou práci, samozřejmě běžná práce s Windows 7 je naprosto bezproblémová. Takže si myslím, že jako HTPC nebo kancelářský počítač velice zajímavá volba, pokud tedy chcete mít nerušenou práci či sledování filmů. Ta cena není nejnižší, nicméně opravdu dostáváte celkem unikátní stroj, takže myslím, že za zvážení určitě stojí. Kupte či ne, je to na vás, ale rozhodně dál sledujte Živě.cz.